Stovky zájemců o studium dnes navštívili prostory kampusu Univerzity Karlovy farmaceutické fakulty. Na farmaceutické fakultě se dá studovat jednak farmacie, což je pětiletý obor, magisterský obor a laboratorní diagnostika ve zdravotnictví a další, to je bakalářský obor, tříletý obor a pak jsou navazující vlastně obory laboratorní diagnostiky ve zdravotnictví, které jsou dvouleté. Zájemci o studium podávají přihlášky do 28. února tohoto roku. Kolik studentů plánujete přijmout? Počítáme, že jich bude zhruba kolem necelých 400.